Tak myslím, že první poločas jsme začali úplně nejlíp. Bylo se tam vlastně v šanci Kuchta. Zhruba po 10 minutách si myslím, že jsme převzali iniciativu. Převzali jsme otěže utkání. Byli jsme jenom nepřesní v nějaké kombinaci. Daleko víc jsme se osměnovali jakoby směrem do zakončení. Vyvrcholilo to vlastně v té 29. minutě, kdy jsme dali gól na 1-0. Pak si myslím, já nevím, o takový 35. minutě, kdy jsme přestali hrát a vyvrcholilo to penaltou a vyvrcholilo to vlastně tím vyloučením, což z naší strany vlastně v obou dvou případech. Já to nemůžu posoudit, nechci to teď hodnotit, takže to budu hodnotit obecně, prostě je to nedisciplinovanost z naší strany a došlo k tomu vyrovnání na 1-1. Druhý poločas v 10, samozřejmě ten ráz utkání byl jiný. Já myslím, že jako tam nelze říct, že bychom hráli špatně, naopak. Já si myslím, že v tom bloku jsme pracovali velice dobře, že jsme udrželi balón, že jsme hrozili vlastně soupeřové brání, že jsme to utkání chtěli i v 10 rozhodnout. Ale prostě to je fotbal, přišla krutá 90. minuta a po nějakém nedohraném balónu nám soupeř dal na 2-1. Ten třetí gól byl už taková jako nástavba v tom letom, takže myslím si tenhle ten zápas, že šlo tady určitě udělat lepší výsledek, ale bohužel, jak je vidět, tak v Liberci nám není dáno a asi z ani jednoho směru, takže takhle to hodnotím, to utkání. Díky za zhodnocení, už jste to zmiňoval, ale přesto nějaký případně další komentář k tomu závěru prvního poločasu a jak moc vás vzhledem k povedenému výkonu v předchozím průběhu ten závěr prvního poločasu vzal? No určitě nedisciplinovanost Michala Kadlece. Já teda jsem neviděl samozřejmě úplně co udělal, ale asi červená karta, jestli dostal, tak jako je to prostě z jeho strany hrubá nedisciplinovanost vůči týmu a je to hrubý ovlivnění i výsledku. Na druhou stranu já se taky musím vyjádřit k tomu, že jsem neviděl třeba žlutou kartu pro Kuchtu, který vlastně třikrát šel předtím, než vlastně vzniknul tenhle ten moment, tak šel třikrát loktem a třikrát šel do toho Kadlece vlastně v nepřipravený poloze, kde ten Kadlec jde na zem prostě a není z toho vůbec nic. To znamená, že jestliže teda se někde hledá nějaká míra toho, kdy tu kartu dát, nedat, tak tady si myslím, že ta karta měla přijít hned a ani by k té situaci třeba nemělo, aby ani mi nedošlo prostě. Jo, navíc to bylo po té penaltě, kdy plály trošku ty emoce a všechno tohle, takže tam samozřejmě to, ale jak říkám, já začínám toho Michala, tam to byla hrubá nedisciplinovanost, tohle to už říkám jenom takový dodatek vlastně k těm kartám. Když si odmyslíte závěr, jak jste byl spokojený s hrou v 10 během druhého poločasu, vybrali se vlastně k ničemu nedostaneme? Ale jo, ale zase je to, samozřejmě jo, ale dostaneme gól, to prostě vlastně celou tu práci, co jsme odpracovali druhý poločas, tak to samozřejmě schazuje, takže v momentě, kdyby jsme remizovali to utkání 1-1, tak řeknu, jo, je to super práce, kluci a tohle. Takhle můžu říct, ano, jakoby dobrý, v tom bloku jsme se dobře posouvali, ale prostě to hlavní vlastně neubráníme a to je v 90. minutě, že necháme prostě propadnout balón, necháme si dát góla, takže tam si myslím, že jsme měli být daleko pozornější, já nevím, jestli u toho byl nejmilý Milan nebo někdo, ale měli jsme to prostě dohrát líp, tohleto. Takže zase tam hledám chybu v nás prostě. No, já bych jenom chtěl říct, že nechápu, jak v tomhletom k tomu penaltovému zákroku. Já samozřejmě jsem to neviděl, ale nechápu a nerozumím tomu, jak když rozhodčí hlavní, který je 2 metry od té penalty, ukazuje, že se nic nestalo, a pomezní, který je 60 metrů, ukazuje na faul. To prostě jakoby nemůžu překousnout tohleto a jako je to prostě hrozně zarážející tohleto. Stejně tak jako je zarážející, že když vždycky přijdeme do Liberce, tak tady máme jako proti sobě 6 penalt, takže jakoby z tohohle pohledu jsem jakoby zklamaný, že vůbec takovýhle situaci dojde, že rozhodčího gesto bylo jednoznačný, to, že se nic nestalo a ten o toho stál 2 metry. Takže pak mi někdo teda vysvětluje, jestli je v tom nějaká spravedlnost. Tak.